nebyl, ale no prostě. Člověk to nikdy neštěl, pičo. Co nám tam vypůl ještě hentí, ne? Ty vole, ano, píče hnedká mezera. Bože, honem jeď, ale nebude mi to už. Ta piča jich pustí, vole, to je nějaká pipina. Usměje. Z čuráku to jedí úplně po kraji, ne? Ty vole, proč nejde tam? Let's go.